Hola amigos, vítejte u další epizody podcastu Milujeme Kanáry. Já se jmenuji David Vaníček a v téhle epizodě zůstaneme opět na ostrově Lanzarote, který jsme vám popsali v předchozí epizodě v docela, myslím, podrobné reportáži a už předpokládám, že si kupujete letenku, protože jste nadšení. A po tomhle rozhovoru, který vás teď čeká, si myslím, že budete nadšenější, protože nejenom, že ostrov Lanzarote je sopečného původu a těch sopek je tady hodně, ale jednu energickou sopku sem přivezli i Češi. Jmenuje se Jana Nováková Balde, ahoj. Ahoj. Jana je delegátka cestovní kanceláře Canaria Travel, která v jejich službách a barvách pracuje už 21 let. 20 a něco, ano. 20 a něco let. A proč říkám, že Jana je taková energická sopka, protože pokud se Jany zeptáte na cokoliv o ostrově Lanzarote, tak si pište, že vás nenechá odejít po 10 minutách a budete mít co dělat, abyste na ostrově strávili... Budete potřebovat měsíc, je to tak jenom? Je to tak. Měsíc jako na první návštěvu bych to takhle řekla. A pak pokračování. Takže měsíc je málo, chápu. No tak možná i to je ten důvod, proč ty jsi tady zůstala, jak jsi už na celý život, tak pojďme se vrátit na začátek toho příběhu. Mě to vždycky zajímá, samozřejmě u delegátek, co se stane. Že se sebereš, odjedeš z Česka, kde ses narodila a najdeš nový domov zrovna na ostrově Lanzarote. Tak, stane se to tak, že to je osud. A každopádně můj původní plán byl ten, že jsem sem přijela odpočívat na 3 měsíce před 21 lety. Čímž odpovídám otázku, jestli je ostrov pěkný a opravdu má svoje kouzlo. Prostě magický Lanzarote se říká a je to pravda. Vulkány tady hrají svoji roli, protože přeci jenom ta energie tady je cítit a opravdu se říká, a je to tak, že ostrov je tak specifický, že buď to přijedeš a řekneš si, to je prostě nádhera a srdcová záležitost, anebo si řekneš, dobrý, no, tak příště pojedeme jinam. No a když jsi přijela na 3 měsíce, tak to už samo o sobě je docela velkorysý plán, protože většina z nás, nebo většina Čechů, jezdí na dovolenou na 8, maximálně 12 dní. Co ty 3 měsíce si tady měla v plánu? Opravdu to bylo jako plán, jako dovolená? Bylo to v plánu tak, že jsem si chtěla odpočinout, protože já jsem v Čechách učila angličtinu už několik let a vždycky se snažím mít v práci určitou svobodu, takže jsem si prostě mohla klidně i říct, že si odletím na 3 měsíce pryč, protože tady byla kamarádka moje, která měla smlouvu v jednom hotelu jako zpěvačka, čili jsem se za ní jela podívat, přijeli jsme sem teda s maminkou, ta potom po 14 dnech odjela a já jsem tady zůstala. No a potom se stalo to, že jsem potkala mého bývalého přítele, kvůli kterému jsem tady zůstala. A vlastně v podstatě potom už to jede. No a ten první kontakt s ostrovem Lanzarote, kde, na jakém místě přišel ten wow efekt, jak se říká, ze kterého jsi si sedla na zadek a řekla si, tak tohle to bude jeden z důvodů, proč já se sem budu minimálně vracet. No wow efekt, to je těžko říct, prostě to tak nějak přijde, člověk to tak nesleduje, ale prostě cítíš, že tě je někde dobře a... Ani se nevšimneš a uběhne 20 let a už seš tady doma a když se vždycky ptají, kde jsem víc doma, tak teď už teda bych řekla, že to je 50-50. Samozřejmě jsem z Čech, Čech je můj domov, můj život, ale přeci jenom 21 let života je dlouho, takže je to tak, teď už je to 50-50. Já se na ten wow efekt ptám proto, protože když se mě moji přátelé z Ameriky zeptají, letíme do Česka, máme 14 dní, kde musíme být, tak já jim řeknu Karlův most, jděte se tam projít, dejte si někde na Starý Praze kafe a užijte si atmosféru. To je to nejvíc, co můžete z Prahy si užít. Tak co říkáš ty a co tobě přináší potěšení na srdci? Jaký místo na tom ostrově Lanzarote je pro tebe osudový? Osudový je celý ostrov a hlavně ten život tady je úplně jiný než třeba v uspěchané Praze nebo v Čechách nebo kdekoliv. A je fakt, že tady je takový ten klid. Je to prostě něco jiného. Těžko se to popisuje, ale je to prostě, že se člověk cítí se doma, cítí se v pohodě, je to tady podstatně zdravější a nemluvím jenom o vzduší, ale i o tom stresu kolem. Takže i jako ten způsob života tady, i ta španělská natura je taková celkem taková relax, holiday mode, protože to je fakt takový dovolenkový. Někdy teda to jejich maňána je složitá záležitost, když něco potřebuje klapnout, ale jinak je to takový, že prostě není tady takový ten stres. Nehledě na to, že i tady se vlastně do práce spěchá a stresuje se tady člověk jinak, když má u toho výhled na oceán.
což je docela polehčující okolnost, no, jak se říká. A docela to člověka i rychleji přejde ten stres potom. Takže tak jako nemůžu říct přímo, že by bylo nějaké místo, samozřejmě Národní park Timanfaya, to je prostě ty naše vulkány, oceán, ta krajina, láva, je to takový živly, jsou tady opravdu mísí, máme tady ten náš všude přítomný vítr, takže prostě ty energie tady jsou cítit, je to tady, má to svoje kouzlo. A ještě ke všemu, ostrov Lanzarote má takový specifikum, že je nejmenší z těch velkých ostrovů, ostrovů máme 7, 8 je teda Graciosa, ten patří k Lanzarote, no a Lanzarote má takové kouzlo, že i když je tady hodně lidí, tak nepůsobí takovým tím přeleněným dojmem. Není to takový ten pocit, že si člověk řekne, jsem v turistickém letovisku, je tady hodně lidí, je tady moc velký ruch, potřebuji někam do přírody. Tady se člověk cítí prostě dobře. Je to daný hodně i tou architekturou, co tady je specifická, to jste si určitě všimli, když jste jezdili po ostrově, že vlastně domečky jsou nízké, bílá barva, ten kontrast těch barev, tak je ta prostě... Bílá barva je povinnost? Je to v podstatě daný ze zákona, ale lidé to dodržovali ze začátku i sami od sebe, protože náš genius Cesar Manrique, kterým si budeme povídat hodně, tak ten opravdu lidi přesvědčil o tom, že sice je dobré, když se rozvíjí cestovní ruch a 80% příjmů na Kanárských ostrovech samozřejmě je z cestovního ruchu, takže je to nezbytně nutné. Nicméně jsme tady měli celkem štěstí v tom, že cestovní ruch se začal rozvíjet nejdříve na Tenerife a na Gran Canary. No a mohli jsme se poučit z chyb, co se tam udělali, takže velké stavby, vysoké hotely, které brání výhledu a tak dále, takový to mísení těch barev, divný architektonický styl, který třeba nezapadne do toho okolí. Obrovské, vysoké mrakodrapy. Hotely, potom třeba různé domy různých barev, takže tady vždycky ty domy byly bílé a Cesar Manrique přesvědčil, že jednou přijde doba, kdy ty lidi, co cestují, to bude zajímat a budou opravdu chtít vidět ty tradici. A tady se to podařilo zachovat. Takže vlastně i to má takové to kouzlo. Ty vysoké hotely, tak je to fajn, že tady nejsou, je tady jediná výjimka potvrzující pravidlo, což je Grand Hotel Arrecife tady v hlavním městě, 16-patrový, ale jinak také dáno ze zákona, že by měly být do 3 pater ty domy. No a v podstatě i to, že třeba tady jsou zakázané billboardy, je taky úžasná věc, protože nic neruší ani teda třeba řidiče, ale každopádně ten výhled, prostě máte takový ten dojem, když se tady jede, tak vidíte jenom tu přírodu. No. A všechno dohromady a ostrov prostě má své kouzlo, je to tady moc hezký a není tady takový ten stres. A to si myslím, že teď v dnešní době je důležité najít místo, kde se člověk cítí v pohodě. Jani, přiznej se bez trápení, že ty Cesara Manriqueho tajně miluješ. No to v žádném případě. Já přímo otevřeně a bez toho, aniž bych se to skrývalo, miluji svého manžela. Cesar Manrique, v pořádku, genius, děkujeme mu za krásu, ale prostě moje srdce patří mému manželovi. Dobře, tak pojďme to srdce rozdělit na dvě části, ta opravdová láska, ta milenecká láska a potom ta láska k něčemu krásnému, tak tam mu část toho svého srdce ale věnuješ, protože určitě. Když o něm mluvíš, tak záříš, to není jen tak. No, zářím proto, že mám i radost, že se to někde vůbec podařilo, protože tady ty myšlenky jsou moc pěkný, ale většinou se to pokazí, protože přece peníze mají velkou moc a i tenkrát tady vlastně nebyl úplně populární ve své době u všech, protože tendence, když se rozvíjel cestovní ruch, když to vezmeme postupně, tak vlastně tady to začalo, dejme tomu, od roku 1974, protože to je doba, kdy se, nebo to je rok, kdy se postavilo letiště. Takže od té doby tady začaly čátrové lety a tak dále. No a začaly se stavit letoviska. Je už fajn, že se tady podařilo opravdu udržet to, že hotely a apartmány se soustředí do 3 míst. Takže na jihu Playa Blanca, uprostřed ostrova Puerto del Carmen, kousek od letiště a potom Costa Teguise. Tak to už je taky takový celkem úspěch, protože si myslím, že teď už poslední, už, no ani ne poslední roky vždycky, tak to lidi zajímalo, ale teďko sleduju, že opravdu lidi konečně jsou schopni ocenit ty tradice, typickou architekturu a prostě něco, co doma nemají. To je vlastně důvod, proč lidi cestují, aby poznali něco jiného. Ať už je to gastronomie, ať už jsou to prostě přírodní krásy a tak dále. Tak tady se to podařilo, protože vlastně mimo ta letoviska, která i tak díky tomu, že ta architektura je tady takhle limitovaná a hotely jsou tady sice velké, ale stavělo se spíš do šířky než do výšky, takže odkudkoliv v podstatě vidíte všichni pobřeží, když se jdete projít a to je hrozný kouzlo, protože přece jenom se na malém ostrově a to taky Cesar vždycky říkal, malý ostrov,
tak by byla škoda, abychom si ještě prostě zkazili výhled, vidíte vlastně odevšud pobřeží, to je taky super. No a není to takový ten dojem přelidnění, ani když to letovisko je plné. No a vlastně mimo ty městečka, vesnice jsou v podstatě skoro původní, takže domečky nízké, bílé, zelená okna, to jste si taky určitě všimli, že tady 80% domů. Tak, zelená tady převažuje, myslím si, že to asi taky kvůli tomu, že v polovinu roku tady opravdu té zeleně není až tak moc. Ale každopádně na pobřeží máme třeba modrá okna, to je zase rybářský. Tam mám podezření, že rybářům zbývala modrá barva z lodí. Takže tam využili modrou, ale vypadá to moc pěkně. Takže modro-bílá kombinace, pak vidíme bílou a pak vidíme vlastně hnědou. A to jsou čtyři barvy, co tady jsou. Domy nízké, bílé, pokud možno světlá barva nebo aspoň nějaká dožlutá. Tak. A opravdu, když se člověk rozlídne, tak je to takový, i ten kontrast je moc hezký. No a nepůsobí to tady takovým tím přelidněným dojmem, takže to teďko lidi i ocení, že vlastně jsou schopni vidět i tradici, původní architekturu. A je to tak, že se tím stylem, který César Mandrike tady zavedl, inspirují lidi i v domácnostech, že asi si nedokážu představit, že by si někdo vytesal dům do skály, to asi není úplně jednoduché, ale no. Jestli přebírají ten styl, jestli se to podepisuje na té kanárské kultuře, lanzarotské kultuře bydlení. Jo, určitě, tak já věřím tomu, že kdyby někdo ten pozemek, kde nějaká skála je, tak by si určitě ten dům tam vytesal. Vy se Gran Canaria, to pak uvidíte, že tam vlastně mají ty domy přímo v těch jeskyních. Mimochodem je to poměrně jednoduché tady, protože vlastně všechny ty skály v uvozovkách jsou v podstatě vulkány. Máme tady 250 kráterů sopek z různých období sopečných erupcí a v podstatě každý z těch kráterů je tady složený z těch drobných částeček toho prachu hrubého, který je vidět třeba i na záhonkách tady po vlastně celém ostrově. Takže ono to poměrně jednoduché, tam vlastně ten otvor udělat a spousta lidí má třeba takhle jako sklípky nebo mají prostě takhle úložní prostor, nehledě na to, že teda, jak říkám, na Gran Canaria mají přímo domy. Takže, ale ty jeskyně teda, když pomineme, mimochodem, když už jsme u toho, tak vlastně původní domy, co byly, tak se jmenovaly takové hluboké domy, se tomu říkalo Casa Honda. A Playa Honda u letiště, vlastně letovisko, se právě jmenuje, že jako hluboká pláž, tak i ty domy byly jako vlastně ten hluboký dům takzvaný. Takže i tak využívalo se, že vždycky ten dům byl trochu níž položený, nehledě na to, že vítr přeci jen taky tady fouká občas. Vždycky se mě třeba klienti ptají, to takhle tady fouká pořád. Já říkám, no, fouká někdy víc, ale každopádně zase, když se teda věnu k tomu větru, tak díky němu zase se tady dá to klima užít a není tady nikdy takový vedro. No a co se týká architektury, aby se tomu vrátili. Ano, vraťme se k otázce. Pojď zpátky. No to je ono, no prostě. Každopádně, vraťme se k otázce. Ano, inspirují se určitě, je to i pohodlné poměrně a tady jsou třeba, já jsem byla hodně překvapená, to mě zarazilo, když jsem sem přijela, protože my jsme zvyklí mít nábytek dřevěný, prostě klasika. Tady se hodně využívá sádrový nábytek nebo ze sádru kartonu se dělají nebo prostě zděný nábytek, který jako vlastně vestavěný, ale ve je to, no. A to mě teda hodně zarazilo, protože vlastně v podstatě u nás ani třeba tohleto řemeslo není tak nějak obvyklý a toto je hrozně oblíbený a typický, protože vlastně se vytváří takové jakoby poličky v podstatě zděné i bez dvířek, nebo se třeba ty dvířka dají přímo na to, ale ten nábytek jako celkově tady většinou jako dřevěný není, nebo hodně si potrpí na takové různé bílé poličky a tak dále. Takže ano, je to podle mě i z praktického hlediska. Myslím si, že i ta bílá barva se dodržuje taky samozřejmě, že César, ale každopádně je to i praktický, protože tady přeci jenom jsme na ostrově a vlhkost tady je, ať jste kde jste, takže vždycky v té domácnosti je potřeba minimálně za pár měsíců, čím blíž pobřeží, tak je potřeba malovat, takže vždycky je praktičtější prostě vymalovat bílou, nežli teda potom chytat nějaký odstín barevné zdi, to je taky další třeba taková praktická věc. Ale určitě, a hlavně lidi se inspirují, ale hlavně on opravdu, tady je to tak, že málo kdy se tady postaví někdo samostatný dům, většinou se tady postaví takový komplex, buď to domků, apartmánů nebo řadových domků, který má daný určitý pravidla a musí se dodržet to zásadní a to je tedy do tří pater, ta barva těch oken dveří, kombinace s lávovým kamenem, kterýho tady máme teda hodně, takže to materiál tady je, nicméně lidem by se to třeba líbilo si ho i odvést nebo si i objednat, už jsem měla spoustu klientů, kterým se to moc líbilo a říkali, že by se teda
klidně nechali převést materiál, ale to je zakázané, takže export je zakázán. Postavit z lávového kamene tady můžeme cokoliv, ale vyvést ne. On, ostrov Lanzarote má taky tu výjimečnost, že je součástí kulturního dědictví UNESCO. Je to tak? Od roku 1993. Jaká omezení to přináší pro tvoji práci, jako pro turistický ruch? No, omezení to snad ani nepřináší. Nebo naopak výhody. Bych řekla, že jsou to výhody, protože samozřejmě díky tomu, že Lanzarote celkově jako takový ostrov je takzvanou biosferickou rezervací pod ochranou UNESCO, tak jsou to místa, která jsou pro lidi zajímavá a hlavně tam určitá záruka toho, že ta místa by takto mohly vydržet, protože se o to tady starají. Takže vlastně určitě taky. Všimli jste si, že ostrov je takový upravený, je tady čisto, působí to takovým hezkým dojmem a snaží se o to, aby to takhle bylo. A hlavně máme to tady trochu jednodušší, protože ostrov není až tak velký, takže se to lépe udržuje. Samozřejmě, když je třeba ostrov větší, dejme tomu příklad Fuerteventury, tak tam je to horší, nepůsobí třeba tak úplně útulným dojmem, protože je to větší plocha. Ale zase, kdo má rád větší plochy a takový ten prostor, tak to nachází na Fuerteventuře. Ale u nás je to takové jakoby domácké, všechno takové útulné. Takže co se týká biosférické rezervace omezení, no to určitě ne, naopak. Spíš ten zájem o místo je důležitý. Jana Nováková-Balde je delegátka cestovní kanceláře Canaria Travel a právě o ní je dnešní epizoda podcastu Milujeme Kanáry. Aby byl příběh o delegátce Janě kompletní, proložíme ho ještě touto reportáží, kterou jsme natočili po rozhovoru. Vyrazili jsme kousek nad hlavní město Arrecife a teď stojíme před zvířecím útulkem, který se jmenuje Sara Protectora. A je to útulek, který se specializuje mimo jiné také na kanárské plemeno psů podenkové. Podenkové jsou totiž speciální lovečtí psy, kteří jsou vycvičeni na to, aby dokázali na lávových kamenech a lávových polích lovit králíky. No a protože jsou vzácní a protože jich tady na ostrově je také dost opuštěných, což sami teďkon uslyšíte a uvidíte, tak Jana se svými kolegy na dobrovolnické bázi věnuje jejich záchraně. Kandy je naše ošetřovatelka, teda za chviličku vyvede pejsky na procházku. A dneska je sobota, tak je tady takový momraj trošičku, což je dobře, protože vzhledem tomu, že tady máme těch pejsků zhruba 170 a jsou v klecích po třech, tak aby se dostali na procházku, tak aby byli na procházce každý den, tak to by byl pro ně až moc, nebo byl by to nejenom možný prostě. Takový luxus bohužel nemají. Byl by to žádoucí luxus, ale není to možné. Přesně tak. Chtěli bychom to, ale snažíme se, protože máme hodně dobrovolníků, takže v sobotu a už se od něj i tady raduje, že vlastně v sobotu s dětmi vlastně přijdou rodiče venčit pejsky, protože máme i menší pejsky. Samozřejmě nejsou tady jenom podenkové, jsou tady i kříženci třeba bojových plemen. Máme tady i další kanárskou rasu, to je ten Bardino, to je pastevecký pes zase. A tady máme malinko mini podenčici, ale to teda není standardní podenko, ano. To je tak poloviční velikost, to je jako prostě kapesní verze, nicméně je to podenko taky. Je to taky podenko a naše oči. A je tak menší, protože je křížená s něčím, nebo? Ne, ono totiž ještě je pak rasa, která je portugalský podenko, ty jsou menší a samozřejmě tady ten podenko, to je i vidět, protože u nich je typický, že mají tu špičku ocásku vždycky bílou a prostě stavba těla, klasický podenko, ale prostě akorát nějak nedorostla. No, pak jsme ještě zmiňovali důležitou věc, že vlastně v případě, že tobě se podaří ulovit nějakého dobrovolníka, tedy respektive, když se vám podaří skontaktovat se s někým třeba v České republice, kdo je ochotný si adoptovat podenka, tak ty potom hledáš jakési patrony, kteří psy přepraví odsud z Kanárských ostrovů letadlem do České republiky. Vy to tedy platíte, vy to zajišťujete, ale potřebujete člověka, který má letenku a letí fyzicky, aby ho doprovodil toho pejska. Je to tak. A on ten proces není zas tak jednoduchý, protože adopce pejska probíhá trošičku jako adopce dítěte, vzhledem k tomu, že organizace Lans Podenko, která teda funguje v Čechách, tak zajišťuje záruku toho, že teda podenko, který odejde, nebo pejsek, který odejde od nás, tady tak opravdu jde do dobrého domova. Není to, nemáme jakou filozofii adopce za každou cenu, zbavit se psa jenom ať je doma, to ne, to si radši necháme tady a až budeme mít jistotu, že bude do dobré domácnosti a bude tam šťastný konečně za po tom, co všechno prožil, tak
teprve potom jede a vlastně probíhají kontroly těch domácností. Zdali mají vysoký plot, aspoň 180 cm, protože ten plot oni přeskočí jinak, že oni utíkají trošku občas. Jsou to lovci přeci jenom. Potom pejsek letí a potřebujeme adoptivního rodiče plus teda ještě potřebujeme toho patrona letu. A což je teda pro mě docela jednoduché zařídit, že už máme síť dobrovolníků i mezi našimi klienty, protože jsou samozřejmě taky pejskaři. A tak vždycky se mě ptají, když jedou, přijedeme na dovolenou, potřebujete odvést nějakého pejska, tak samozřejmě to potěší, že už s tím počítají a že chtějí udělat dobrý skutek. Takže tedy domluvíme se a pejska vlastně na ně napíšeme, aby byl jako doprovod a potom už následně čeká na letišti delegace s novým majitelem při příletu. No a poslední otázka, ty jsi zmínila kastraci, ta je podstatná proč? Ta je velmi podstatná, protože právě jak jsem zmínila, že v útulkách v Čechách podenkové nejsou, tak je to proto, že každá zodpovědná organizace, pokud dává pejska k adopci, tak by měl být samozřejmě kastrován, vzhledem k tomu, aby může se stát cokoliv, může utéct a prostě zabránit i tomu množení, protože samozřejmě pokud pošlete podenka, což je velmi taková žádaná rasa, tak určitě by se našel nějaký chytrák, který by se snažil to nějakým způsobem zpeněžit, neříkám z našich adoptantů, ale případně kdyby se cokoliv stalo, jak byl nějaký volný podenko, tak by se mohli snažit na tom vydělávat, což samozřejmě chceme eliminovat, takže veškerý pejsci a i kočičky teda tady od nás samozřejmě do adopce nejdou, aniž by byly vykastrovaný. No a úplně poslední do vysvětlení, málo kdo ví, že Kanárské ostrovy se nemenují podle kanárků, těch ptáčků, ale právě podle psů. Tak je to tak, Canis pes z latiny, těch ras je více, ještě kanárská doga, pak ten pastevecký bardino, samozřejmě taková ta nejvíce reprezentativní pro Kanáry, to je ten lovecký pes podenko, Canario, kanárský podenko a hlavně má velikou souvislost s Lanzarotem, protože lanzarotským obyvatelům se přezdívá Conejeros, což znamená lovci králíku. Takže vlastně podenko teda ideální symbol. Pokud patříte mezi milovníky psů a chtěli byste Janě s její dobročinnou činností pomoci, určitě ji kontaktujte, ale my se teď vrátíme zpátky do naší kavárny na pobřeží, do přístavu Arrecife a pokračujeme v rozhovoru. Jani, když vy delegátky, které teď já průběžně potkávám při návštěvě Kanárských ostrovů a spoustu z vás jsem potkal už jako turista, když jsem sem cestoval, tak já u vás vidím jednu odlišnost, dovolím si říct, od ostatních pracovníků cestovních kanceláří. Vy hoříte, vy opravdu zahoříte pro ten ostrov, máte to rádi, řekl bych, že jste takové jako matky těch ostrovů, které nedají na ty své děti dopustit. Je mezi vámi i nějaká, řekněme, forma zdraví rivality, že prostě řeknete, ne, žádná Fuerteventura, jsem na Lanzarote a žádný Gran Canaria. To je snad samozřejmost. Jako bylo by dobré říci, každý ostrov samozřejmě má co nabídnout a je krásný, což samozřejmě je pravda, nicméně když se mě někdo zeptá, to jsou takové ty hezké otázky, co kladou klienti, který ostrov je podle vás nejhezčí? Tak odpověď je, že už jsem tady 21 let, a původně jsem přijela na 3 měsíce, tak to by mohlo stačit. No ale samozřejmě, každý ostrov je něčím pěkný, zajímavý, ale Lanzarote je domov. A je to určitě znát a já si právě myslím, že tohle je taky velké plus, protože cestovních kanceláří je spousty, prodejců zájezdu taky, ale potom, když už je klient na místě, tak myslím, že taková přidaná hodnota, když tam má ho na starost, člověk, který tam bydlí, má zkušenosti a opravdu může podat informace, nikoli v to, že by třeba s nima přiletěl letadlem, někdy se stává, že třeba delegát rovna přiletí letadlem s klienty, nebo je tam třeba 3 měsíce, takže i když dělá svoji práci dobře, tak není schopen prostě těm klientům poskytnout to, co někdo místní, takže to ano, no a samozřejmě je to domov. A říkají mi to často klienti, protože když dělám výlety a poslouchají výklad a tak samozřejmě říká, já se většinou říkám, my tady máme, nebo u nás. A oni vlastně teprve pochopili, že já mluvím o Lanzarote, protože prostě je to můj domov, no. Je to tak, no. Teď se pojďme pověnovat té jedné tvojí části tvé práce, což je delegátka cestovní kanceláře, protože v té další části se budeme bavit o neméně důležité roli, která je ještě náročnější a ještě k ní potřebuješ vysokoškolské vzdělání a to je certifikovaný průvodce. Tak když ještě zůstaneme u toho spravování péče o klienty cestovní kanceláře, dovolím si tvrdit, že po shlédnutí filmu Účastníci zájezdu, který každý z nás viděl,
hlavně každý z nás někdy byl na nějakém takovém zájezdu, to musí generovat neuvěřitelné množství vtipných situací, které si třeba i ty klienti potom zpětně řeknou, ježiš, tak to muselo být sranda, to se ta delegátka musela pobavit. Co tě nejvíc rozstřelilo za tu dobu, co to děláš? No, co se týká výletů, tak toho je spousty, ale takový ty jsou třeba velice vtipný někdy otázky a požadavky klientů, takže když se budeme jmenovat té práci ne průvodce, ale teda delegáta, tak přemýšlela jsem, jaká byla tak asi nejkurioznější takový nebo nejkurioznější dotaz a napadl mě tento. Klient se mě na schůzce ptal, zdali auto se platí na 24 hodin anebo na den, což už mě samozřejmě zarazilo, protože mi to přijde, že jako otázka je to těžká. Nevěděla jsem v tu chvíli, co odpovědět. Nicméně on věděl, proč se takto ptá, protože jeho dotaz zněl takto z toho důvodu, že vlastně 24 hodin nebude platit vlastně noc, protože v noci spí. Aha, to je hodně chytrý. Takže to bylo takový fikaný, byl teda problém potom se z toho jako vykroutit, protože jsem řekla, že to asi nějak neprojde s půjčovnou, ale určitě jsem mu problém vyřešila, protože jsem mu poradila, ať vstane brzo. A třeba plánoval jezdit i v noci právě, aby to stihnul do limitu 24 hodin. Právě že plánoval spát, ale když prostě to měl zaplacený, tak si myslím, že jel. Tak to máme autopůjčovnu. Otázky, ještě takový kuriózní, který člověka překvapí, taky jednou přišel dotaz, který mě taky trošku zbude, nevěděla jsem, co přesně na to říct, protože se mě paní ptala, jestli tady teda budu na věky. Jako ty sopky. Jako ty sopky, no, takže to taky bylo takový, ona chudák asi myslela, jestli tady jako budu nějak ještě dlouho, no, ale znělo to velice pěkně. No a potom klienti, mně se líbí, jak mají takové ty zkreslené představy, protože vždycky mají, chtějí si vždycky samozřejmě zaškatulkovat, jak se sem člověk dostal, že, takže takové ty jejich dotaz, jako a vy tady bydlíte, nebo vy bydlíte u nás v hotelu, když řeknu ne, tak samozřejmě, no a vy bydlíte tady v letovisku a prostě chtějí vědět, kde člověk bydlí, proč a hlavně vždycky se mi líbí, jak mají spojené to, že zůstane člověk v cizí zemi, že se sem musí vdát. Takže vlastně, takže vy jste tady zůstala, takže vy jste se tady vdala. Že je vyloučená ta šance, že by si tady začala pracovat. Že by člověk byl třeba jako sám za sebe. Nicméně taky další věc, každý si myslí a vždycky mi říkají, vás sem poslali. No, tak neposlal mě sem nikdo. Já jsem vlastně z Canaria Travel začala pracovat už, když jsem tady bydlela, skoro rok, protože jsem sem přijela, jak jsme říkali, na ty 3 měsíce původně a učila jsem angličtinu v Čechách, no a pak jsem ji učila tady na jazykové škole, takže vlastně první rok jsem učila tady angličtinu na jazykovce a byla jsem ve správný čas na správném místě, protože Canaria Travel zrovna otevírala destinaci s tím, že tady zaváděli opravdu přímé lety na ostrov, no byla jsem u toho, tak jsme se domluvili na spolupráci. Nějaké zkušenosti už jsem měla i z dřívějška, protože jsem v Čechách pracovala už taky pro cestovní kanceláře, dělala jsem sice průvodce, který prováděl severské země, jezdili jsme Norsko, Finsko a tak dále, nicméně zkušenosti tam byly, no a tak jsem se domluvila s Canaria Travel, jsem tady od té doby. Stalo se někdy, nebo stává se, že klienti, kteří přijíždějí na dovolenou a jsou to pro tebe v podstatě, je to pro tebe práce, to je pochopitelná záležitost, se stanou postupem let i přáteli, protože já tak, jak pozoruju, když jsme i třeba s rodinou cestovali z Canaria Travel, tak jsem často slýchával takový ty historky, a my už letíme po 50. a zase jsme na téhle pláži jako loni a předloni a když vidí tu delegátku, je no nazdar i Dunko na Kanáry a objímají se tam, tak jsem si říkal, to jsou snad jako rodinní příslušníci. Pak jsem pochopil, že velká část těch klientů té cestovky jsou prostě opakovaní zájemci i o stejné lokality, stejné ostrovy. Máš takovýhle svoje? Je to tak, no, je to tak. Lidi to mají rádi vůbec všeobecně. Když přijdou na místo, kde je třeba i znají, je vidět, že klientům dělá dobře, když si je v hotelu pamatují personál, když si je pamatuje třeba na bazénovém baru a tak dále, tak je to prostě potěší, to je jasný. Ale každopádně, co se týká delegátů, tak ano, mají takový ten pocit, že tady vítá někdo známý, vědí, že teda bude zase všechno v pořádku, tak jako to bylo předtím. A to je fajn, je moc dobré vidět, když se klienti vrací a samozřejmě, vzhledem k tomu, že teda 21 let už je nějaká řádka let, tak z některých klientů, kteří opravdu lítali
pravidelně se samozřejmě stali přátelé, kteří ale i s námi lítají a pokračují. Mám kamarádku, která má studio jógy, takže teď jsme začali, budeme dělat pobyty s jogou na Lanzarote, už několikrát tady vlastně s nějakým turnusem byli, takže se to tak nějak prolíná. Dokonce je hezký slyšet, když třeba klient mi volá, jestli když plánuje dovolenou, budu na ostrově a pokud mu třeba řeknu, že budu na dovolený, tak řeknu, ne, tak to my přejdeme, až tam budete. Tak to je takový moc pěkný, protože prostě, když tam nebudete, tak my počkáme. Tak to je takový taky moc pěkný, no, to potěší samozřejmě. No. Tak to je jedna část tvého profesního života, teď pojďme se věnovat té druhé, což je ta odborná, protože tady na Kanárských ostrovech a pravděpodobně asi i kdekoliv jinde, to není jen tak, že když si někdo umane, přečte si encyklopedii o ostrově, tak najednou z ničeho nic si může stoupnout na ulici a dělat průvodce pro turisty. No, je to docela dlouhá cesta. Je to dlouhá cesta, pokud je to opravdu vše oficiální a tak, jak by mělo být podle pravidel. Samozřejmě, že si to hodně lidí umane a taky to takhle probíhá. Nicméně tady díky vlastně tomu, že tady je ten ostrov i malý a hodně se tady na to dbá a probíhají velké kontroly, takže si hlídají průvodci i svoji práci. No a samozřejmě oficiální průvodce nebo místní akreditovaný průvodce, tak je něco jiného než delegát. Většinou lidi říkají, máme průvodkyni, ale průvodce provází výlety a delegát je zástupce cestovní kanceláře, který se o ně stará. Takže já jsem teda obojí, dva v jednom. A byla to celkem dlouhá cesta, ale jsem na to celkem i pyšná, protože ty zkoušky průvodcovské, to jsou vyloženě státnice a jsou poměrně těžké a stalo se z toho turnusu nebo z té naší skupiny, že neprošla mnoho Španělů, rodilých mluvčích a já jsem vlastně přijela na ostrov s tím, že jsem měla asi 10 slovíček španělsky a učila jsem se za pochodu, ale pro jistotu jsem právě, aby jsem se to naučila rychleji, tak jsem hned začala studovat cestovní ruch ve španělštině a to mi celkem pomohlo k tomu, že jsem se to naučila rychle. No a to byla podmínka toho, abych mohla vůbec přistoupit k těm státnicím a udělat si ty zkoušky. Takže jsem vlastně i akreditovaný průvodce pro všechny Kanárské ostrovy. Jak taková zkouška probíhá? Mám si to představit tak, že píchnou prstem do mapy a řeknou tak a teďko nám řekněte něco o tomhle kopci. To taky takhle probíhá, to je až druhé kolo. To první kolo je takové, kdy vytřídí opravdu větší část, protože jsou to 2 hodiny, kdy musíte odpovědět na 10 otázek písemně. Z toho 5 otázek je na 3 stránky textu popsaného a ten zbytek po 1. Otázky jsou někdy celkem i složitější a jsou ze všech Kanárských ostrovů. A když projdete tím prvním kolem, kde mimochodem se teda jako chyba počítá i chyba gramatická, proto vlastně automaticky už i cizinec dostává jako jeden z těch jazyků španělštinu, protože zkouška opravdu je ve španělštině taky. Takže tedy projde se prvním kolem, druhé kolo je takové, že právě sedí komise několika člená, jsou tam lidé třeba z památkového úřadu, geolog, vulkanolog, botanik a tak dále. No a samozřejmě zkouší i tu úroveň vlastně těch znalostí, takže opravdu s tou mapou to tak je. Vyberou prostě trasu, která je třeba 15-kilometrová od z jednoho města do druhého a vyptávají se právě na všechno možné, třeba přesně tenhle ten vulkán, jak se jmenuje ten vulkán a vlastně dělají klienta, který má zvídavé dotazy, ale těžké zvídavé dotazy, protože vědí, že v každém úseku je něco zajímavého, jak jsme třeba například na Famaře je jedna rostlinka, která roste jenom tam, takže se přímo ptají na to a čekají, jestli teda víme to jméno a tak. Takže to je druhé kolo a pak je ještě třetí kolo a to probíhá vlastně rozhovor a hovor v těch jazycích, ve kterých tedy ten průvodce si ty zkoušky dělá. Takže čeština je samozřejmě pro mě automatická, španělština byla potom automatická, já mám ještě v angličtině a v ruštině. Mm-hmm. No a stává se ti, že do tvojí profese se začne navážet nějaký amatér, který vám to tady kazí? No, stává se to určitě. A každopádně, každý to samozřejmě zkouší. Já zase takhle, no samozřejmě je důležité, aby se hlídala kvalita poskytovaných informací, to je základ a hlídají to i místní úřady, což je fajn, protože se tady hodně zaměřují na to, aby tedy klient dostal dobré informace, což samozřejmě je zaručeno od oficiálního průvodce, ale je spousta samozřejmě lidí, kteří to zkouší jako v každé profesi, ale tady se to teda hodně hlídá, tady to mají těžší. Je za to i pokuta nějaká, když to někdo poruší? Pokuty, tisícový pokuty, určitě jo, protože samozřejmě záleží, jaká kontrola zrovna je, protože může to být kontrola třeba jenom vyloženě, zda je to oficiální průvodce nebo nikoliv, ale taky potom kontroluje, jestli má živnostenský list, jestli opravdu prostě. Jsou z několika stran a
a jsou to několika tisícové pokuty. A potom ještě další věc, my tady máme takový specifikum díky tomu, že máme ještě národní park, vlastně jeden ze španělských, nebo čtyři jsou na Kanárských ostrovech, jeden máme tady Lanzarote a tam je ještě potřeba speciální akreditaci přímo na ten národní park. A tam je to ještě hlídaný tak, že vlastně tu akreditaci nedostane nikdo jiný, nežli oficiální průvodce pro Kanárské ostrovy. Takže se nemůže udělat specialista jenom jako, na národní park, tak, rozumím. Tak. Já, jak jsem v úvodu o tobě mluvil jako o té sobce z České republiky, tak já bych to ještě doplnil pro posluchače. Myslel jsem to tak, že my jsme třeba včera se potkali v apartmánech, kde my jsme se ubytovali před tímhle natáčením a vůbec před prohlídkou ostrova jsme od tebe dostali celkem intenzivní nalejvárnu, dokonce si našla chybu v oficiální mapě, kterou tady dostávají turisti a tak dále. A ty informace z tebe příštily neuvěřitelnou rychlostí a kvantitou. A mě zajímá, jestli ta tvoje profese se nějakým způsobem promítá i do tvý osobnosti, když ty sama seš v pozici turisty. Jestli si vůbec dokážeš užít dovolenou bez toho, aniž by si začala nasávat jako houba všechny tyhle ty informace i v těch nových lokalitách, které sama objevuješ? No, promítá se to určitě. Hlavně i tady je vlastně taky další dobrá věc, že v podstatě práce je koníčkem, protože samozřejmě miluji cestování. Bohužel teď poslední dobou necestuješ tak často, jak jsem byla zvyklá, nicméně zase to napravíme, doufejme brzo, ale každopádně ano, snažím se nebýt takový ten otrava, který hledá chyby. Naopak, když cestuju, tak spíš sleduju, z čeho se poučit. Takže třeba najít něco někde, co by se dalo využít i tady a tak dále. Dokonce někdy se opravdu účastním i hromadných výletů takzvaných. Takže třeba když jsem ještě cestovala třeba hodněkrát sama, což jsem zjistila, že je celkem pro mě dobré, protože já ještě mimochodem ráda fotím a na to nemá každý nervy, aby na mě čekali pořád. To jsme se včera bavili s naším kameramanem, že málo kdo má ty nervy čekat někde 3 hodiny v křoví na ptáka. Tak já nečekám 3 hodiny v křoví, nicméně ráda fotím a fotím hodně a chci mít taky svůj klid, ale uvědomuji si, že když někdo se mnou cestuje a stačí mu 2 fotky tam, kde já vyfotím třeba 200, tak jako může to být takový prostě nepříjemný. To znamená, že jsem pak volila variantu a to, že jsem cestovala sama. No a pak to bylo fajn. A kolikrát jsem třeba jela i sama na takový organizovaný výlet. No a snažím se nebýt prudič, ale naopak prostě chápu spíš toho průvodce, jak se třeba cítí a tak dále. Když vidím, že má třeba perný den, kdy má komplikovaný klient, tak se snažím to nezhoršovat, naopak třeba i pomoci. No ale každopádně i tak chci říct, že vlastně i co by profesionál, jedu na hromadný výlet, protože se to prostě někdy vyplatí i časově, i finančně a prostě nemám takový ten profesionální, já nevím, jak to nazvat, ale prostě takový ten jakože blok, kdy si řeknu, organizovaný výlet, to není pro mě, já jsem velký individualista. Není to tak? A ty se s tím setkáváš jako od klientů, že mají k organizovaným výletům nějaký blok nebo předsudek? Někdy určitě, protože mají zkušenost, která může být i třeba negativní, protože samozřejmě jsou destinace, kde jede patrový autobus, kde máte 70 lidí v autobuse a průvodce pomalu za celou dobu výletu nevidí, nemají šanci se ani nic zeptat a hlavně je to většinou, co třeba takhle lidi vypráví z nějaké své zkušenosti, hodně uspěchané, takže tamhle pět minut a oni mají vlastně takovou představu Korea. Takže vlastně od toho máme naši informační zkusku, to první, kdy jim vysvětlím, jak probíhá výlet, který se teda pořádá zde, agentura, která pořádá výlety pro česky mluvící klienty. Mám exkluzivní výlet pouze v češtině tedy. A musím vždycky klientům vysvětlit, že tady to je trochu jinak. Zaprvé, že tam jedu já, takže se postarám o to, aby si to hezky užili, což je taky otázka většinou, zeptají se pak na závěr, vy tam jedete taky? No tak to pojede, tak to je taky potěší, ale každopádně a hodně oceňují právě i to, že jsem tady takhle dlouho a vědí, že se prostě už když vidí, že se dozvědí hodně na informační schůzce, tak vidí, že prostě ten den bude využitý na 100% a přeci jenom, když sem přijedete na týden, tak je dobré zvládnout něco za jeden den a proč tomu věnovat 3, když to můžete mít za jeden a pak si užít pláž. Takže tak.
No pojďme do závěru rozhovoru, když jsme se bavili o těch srdečných místech na ostrově Lanzarote, ty jsi mi vlastně jako moc konkrétních míst neřekla, ty to říkáš, že všechno je perfektní, ale samozřejmě musíš mít nějaké svoje topky, tak já na tebe zkusím mít přes jídlo. My teď sedíme v jedné z tvých oblíbených kaváren, cukráren, kterou tady provozuje tvůj kamarád Robert, a kam ještě dál chodíš, vlastně jaký jsou tvoje oblíbené podniky, co ráda jíš, jak si ten ostrov užíváš jako ta, která už ho zná. Tak, tady třeba samozřejmě ještě přidaná hodnota, krásný výhled, že? Takže když vidíte, teď máme teda západ už sluníčka, takže ještě k té zmrzlince, k kafíčku a k posezení s kýmkoliv, když chcete mít příjemný, tak samozřejmě máme ještě výhled. Tak zrovna tak já třeba oceňuju, když teda jsme u toho jídla, tak samozřejmě ano, restaurace. Vždycky volím místo, které je někde na pobřeží, protože samozřejmě o toho jsme na ostrově, takže určitě sever a dobře, když teda chceš konkrétně nějakou srdcovku nebo prostě místo, který, tak určitě pro mě teda je to sever ostrova. Tam jako je to, tam mě to volá víc, nebo tam prostě mám takový, dneska jste tam, mám pocit, byli, že? Ano. Takže jste si udělali trošku obrázek a sever je trošku jiný, je i zelenější, máme tam údolí Palem, takže je tam i trošku víc zeleno, ale hlavně to pobřeží má prostě své kouzlo, takže pro mě teda když už, tak samozřejmě ano, sever. Taky jsem vlastně prvních pár let na severu bydala právě v té vesničce pod jeskyněmi tam, takže ano, sever, jo, to byl vlastně taky jeden z těch důvodů, že prostě tam, když už je to, je tam prostě klid, ten oceán a tak dále, tak ano, toto. No a jinak konkrétní místa, no, tak severní část ostrova, ale samozřejmě, co třeba na Lanzarote je fakt úžasné, je to, že je tady rozmanitá krajina a je úžasné i nejen z pracovního hlediska, ale samozřejmě taky, že je tady hodně zajímavých míst na krátkých vzdálenostech. Tím Lanzarote i tak, a zrovna tak zase zpátky k tomu výletu, protože klienti si třeba kolikrát myslí, že pojedou 2 hodiny, než někam dojedou. A na Lanzarote to je tak, že opravdu každých 10-15 minut se zastavuje a vždy je něco zajímavého, co je po cestě vidět. A zrovna tak, i když se řídí po ostrově a jedou si klienti sami půjčeným autem, tak je pořád na co koukat. Potvrzuju, ano. Dneska jsme to hlídali, jaký jsou ty dojezdové doby a vlastně v průměru to bylo 10 až 15 minut, každá zastávka. No, takže ostrov má v podstatě zhruba nějakých 70 kilometrů sever jich, 20 na šířku, takže vlastně každou chvíli něco a není to takové to, že nemáte taková ta hluchá místa, že se prostě jede někde dlouho, ale vždycky je prostě na co koukat. A hlavně nekazí nám výhled ty billboardy, protože to je tady zakázané. A to je teda zakázané ze zákona taky. Co tam taky je tady moc pěkný, co se dodržuje, je to, že klienti se mě občas třeba ptají na schůzkách, kde máme tu naši hotelovou pláž. Tak vždycky opravím, že pláž tady mají u hotelu, ale že vyloženě soukromá hotelová pláž tady nepřipadá ze zákona v úvahu, protože pobřeží patří všem, takže neexistuje, aby si hotel prostě zatarasil kus pobřeží a zakázal tam vstup komukoliv jinému, což je taky si myslím fajn. A to jsou takové ty detaily, které se pak pospojují, tak ostrov má prostě své kouzlo. Úplně na závěr, poslední věc. Co by si popřála ostrovu Lanzarote, co by si měl zachovat, aby zůstal tak krásný, jaký je a tak autentický? No já myslím, že jenom pokračovat v tom, čím se začalo a to bude bohatě stačit. Už takhle je to ráj na zemi. Tak tímhle vás Jana pozvala na Lanzarote. Samozřejmě víte, kde hledat příležitosti, jak se tady ubytovat, jaký zájezd si vybrat. Canaria Travel.cz, když sem přiletíte, Jana se o vás postará a zařídí, abyste se tady rozhodně nenudili. Janě, já ti děkuju za tvůj čas a těším se, až se sem vrátím ne takhle pracovně, ale jako turista. Tak já se taky budu těšit, děkuju a brzo na viděnou. Na viděnou, ahoj. Slyšeli jste podcast ze série Milujeme Kanáry. Už dříve jsme vydali epizody o ostrově Fuerteventura. Určitě si je nenechte ujít. A příště je na řadě ostrov Gran Canaria a hned poté vyrazíme na Tenerife. Tento podcast najdete také jako video na YouTube kanálu Canaria Travel.